mé jméno je Vít Peřestý a já bych vám rád představil projekt Pušit, který se zabývá způsoby, jakými lze ukládat teplo do horninového prostředí. Tenhle projekt je mezinárodní, zahrnuje 6 lokalit po celé Evropě, v Holandsku, ve Velké Británii, v Německu a mimo jiné taky u nás v České republice v Litoměřicích. A v rámci tohoto projektu, aby se mohli úspěšně ty úložiště tepla realizovat, tak potřebujeme poznat horninové prostředí. A v rámci tohoto projektu tedy realizujeme 2 vrty, jeden průzkumný do hloubky 550 metrů a druhý hydrogeologický do hloubky 200 metrů. Nacházíme se před hydrogeologickým vrtem monitorovacím, který má za úkol sledovat podzemní vodu v hloubce až zhruba do 200 metrů. Zrovna se tady nic neodehrává, protože vrt byl právě včera o půlnoci dovrtán do hloubky 202,4 metrů. A teďka tady právě probíhají karotážní měření, takže tam za mnou můžete vidět vrátek, kde zrovna se měří fyzikální vlastnosti hornin od povrchu až do té hloubky 202 metrů. Takže, tak teďka další krok bude, že ten vrt se musí vystrojit, čili teďka je to otevřená díra, prostě plná výplachu, ale postupně se bude takzvaně vystrojovat, čili některé části budou izolované od okolí cementací nebo jinak a ten cílový interval, kde je právě nejvíc podzemní vody, největší propustnost, a to je ten, který nás zajímá, tak ten bude zasypaný jenom pískem, aby právě mohl komunikovat s tím horninovým prostředím. To bude někde v hloubce, ještě nevíme přesně, podle toho, co ty měření ukážou, ale tak zhruba od 140 do 180 metrů pravděpodobně někde. No a nad tím to bude zase vylitý cementem, betonem, aby zase ke komunikaci s prostředím nedocházelo. No a v tom zájmovém intervalu právě budeme zkoumat podzemní vodu, jaký má vlastnosti, chemické složení, prostě jenom popsat a zároveň taky zjišťovat, kam proudí, jestli proudí, jakou rychlostí a tak. No a tak, jak se bude projekt dál rozjíždět, budou tady vznikat ty systémové vrty a tak dále, tak tenhle vrt bude sloužit jako monitoring, aby jsme věděli, jestli se s tou podzemní vodou něco děje nebo neděje, tak aby jsme to měli pod kontrolou. A problémy jsme samozřejmě očekávali, protože vždycky je dobrý být připraven. Naštěstí tady vrtná firma k tomu přistoupila zodpovědně, takže očekávané problémy, které zejména v těchto horninách propustných souvisí se ztrátou výplachu, tak ty nenastaly, takže to jsme velice rádi. Zvolená metoda byla očividně funkční, takže jsme spokojení a zdá se, že zatím dobrý, vrt je dovrtaný, takže jedeme dál.